Vítám vás zpět. Tentokrát se nacházíme v Chorvatsku a to, co vidíte, je náš bivak. Tady ta paní a ten pán jsou Češi, kteří sem náhodou zabloudili a myslím, že si to teď fotí. Asi jsme tak zajímaví. Žízeň mám, že bych někoho zabil, ale nevím, no asi bude muset vstát a jít prostě někam do obchodu nebo na benzínku, jelikož je pondělí, tak už bude otevřené konečně. Takže já asi pomalu už půjdu. Bude brzo 7:30, takže už bychom se měli pomalu vykopat. A budeme pokračovat dál směrem na jih. Kolem Záhřeba až na Sluny. Měli bychom se mrknout i na Plitvice. A pokud se zadaří, dojedeme až k pramenu řeky Cetiny, který vypadal podle fotek velmi zajímavý. Takže máte se na co těšit. Už jsem tady usínal, no, konečně jsme předjeli ten kamion, to bylo příšerné teda, tahali jsme se za ním snad 40 km, tak teď jsem se konečně probral trošku a je to daleko záživnější. Posledně, co jsem tu byl, se to teda hodně změnilo. Byl jsem u vodopádu a tam se stojí šílené fronty. Tak, a já mám žízeň jak svině. Už se těším, až si dám něco vychlazeného. Široko daleko nikdo. Přijeli jsme s tama, jedeme tam. A jedeme směrem na Zadar, což je zde. Tady je Slun, tady jsou někde Plitvice a odtud jedem. A myslím, že tahle cesta je tady tahle ta. Tady ta plus ta oranžová. Doženu časový skluz a jdem do kempu. Zbývá nám posledních 35 km. To jsou panorámata. Moře! Jsme tady! Takže, třetí den ráno jsme stále v kempu. Tady v té hospodě jsme byli včera na večeři a tady na této pláži jsme se včera koupali. Tamhle to je ostrov Pak a kemp je zde za mnou. Už je dost hodin, musíme vyrazit a budeme pokračovat dál na pramen Cetiny. Budeme se vracet přes tam ty hory, kde byla parádní cesta. Ale to už jste asi viděli. Tak tady toho typka už jsem jednou předjížděl. A za chvíli ho předjedu ještě jednou. A opět tady máme enduro vložku, nečekanou. Ty vole. Ještě, aby jsme tady vrodili nějaký potok a dílo bude dokonáno. Chvíle napětí.
další jezero, tentokrát už v Bosně. Takže jsme ve Sčitu a teď se budeme ubírat dále do kempu Paradise, který je kousek za Mostarem. Jsem zvědavý, jak se s tadyma dostanu. To je enduro vložka jako prase. Tady je to geniální, to je v podstatě dno jezera pořád, které je akorát vyschlé. No tady si člověk může vybrat cestu, jakou chce, protože pak se to stejně zaplaví a nikomu to nevadí. Tak, teď přijde krpal jak prase. No. Takže vzhledem k tomu, že jsme si lehli do mraveniště, už vstáváme, nějakých 6:35 bylo, nebo tak nějak. A uvaříme si kávu a v podstatě můžeme vyrazit. Jsem do Poustany v mravenců, to je hrůza. No, takže najdu vařič, kávu, dáme se do toho. Cesty jsou zatím celkem ucházející, jsem tam trochu horší, řekl bych tak jak u nás. Všichni tady jezdí jak úplné hovada. Proto je lepší se tady přizpůsobit, protože je to mnohem bezpečnější jet rychle a držet tempo, než zdržovat provoz. Zatím není takové horko naštěstí, ale počítám s tím, že to přijde. Ono přece jenom v noci bylo trošku chladněji, ne jako zima, ale bylo velice příjemně oproti denním teplotám, které se pohybují údajně kolem 40. Jsme v Černé Hoře konečně. Pokračujeme dále. Hranice byly celkem v pohodě. Čekali jsme jenom pár minut. No, kvalita silnice se poněkud zhoršila. Avšak musím říct, že moje kufry se stále drží. Zatím se nikde nic neuvolnilo, to musím zaklepat potom, protože tady žádné dřevo nemám. A taky musím zaklepat to, že je zatím žádná závada. A jinak co se týče spotřeby, tak dostáváme se celkem na nízké hodnoty. Já jezdím tak 4,8. Něco mi tam klepe. No už vím, co mi to klepe. To bude přední kapota, ale drží na 2 šroubech, takže upadnout by to nemělo. To je docela pěkná silnice.
jdeme na trajekt, tak jsme to stihli. A přeplujeme na druhou stranu zálivu. A pro informaci, dnes 12. července 2017 stojí jízdné, respektive plavebné za motorku 2 eura. Budeš ti ten lístek, ty vole. All these females say I'm in the Navy. Yes, you can sail the 7 seas. In the Navy. Yes, you can put your mind at ease. In the Navy. Come on now, people, make a stand. In the Navy. Can't you see we need a hand? In the Navy. Come on, protect the motherland. In the Navy. Come on, join your government. In the No tak máme chvíli na kochačku. Tak to teda nevím, jestli tam nahoru vylezem. Jsme na Kotorské pevnosti. Zde parkujeme. Tady je Kamilova motorka. Moje je kousek dál, zde. A je to asi takhle vysoko. Tak. A my jsme přijeli tady po tom dřevu. Tak. Až tam z toho zálivu. Tam jsme přijeli tím trajektem. Tady je krásný výhled na celé pevnosti, kterou si ještě projdeme. A pak pojedeme tamhle dozadu. Tam jak jsou ty serpenty. Tak opouštíme Kotor a vydáme se vstříc dalším dobrodružstvím. To je výhled. A teď jsme výš než ta pevnost, na které jsme byli. To je tady. Tam ty ruiny. Tak. A jedeme pořád výš. Tady bych nechtěl vyletět. To tak s padákem leda. Ty krávo. Tož to je věc toto. Tak to je úplně jiný pohled na věc. Tak potkali jsme nějaké Slováky, přičemž prohodili jsme pár slov a zjistili jsme, že jeden z nich se trošku vysekal, takže předpokládám, že by to mohlo být třeba i zde. No tady to Manusu, to bude pěkně klouzat, to je písek. Teda silnice nic moc. To už je tak spíš, že aspoň na to cestovní enduro. Je 5. den ráno a dnes budeme opouštět Černou Horu, protože jsme včera nedojeli do kempu, kde jsme měli být, tak jsme dnes v kempu u moře, nebo byli. A do toho kempu jsme nedojeli protože tam v podstatě vůbec nevedla silnice. Jak nás včera vyhnali mravenci z kempu, tak dneska nás vyhnali komáři. Je teprve 8:45 a už je docela slušné horko. Mohl bych si vypnout cítič, abych se zase nedivil, proč mi to tak hapruje. Čeká nás dlouhá trasa, tak si to trošku zkrátíme. Co takhle zpívat si pam pam param pam parára nad starém koni. Ventily zvoní. Takže tamhle to dálce ty hory, tak to už je Albánie.
Výhledy to tady pořád, jako ty výhledy jsou tady pořád neskutečné. Tak a teď uvidíte Skadarské jezero v celé své kráse. Budeš v očích mít výraz jak Alenka v říši divů. To čumíš. Když byl Pepa ještě mladý, nevěděl si s ničím rady. Chlastal pivo, jedl ovar, byl duševní polotovar. A prvá, druhá, třetí, čtvrtá, na zahradě krtek vrtá. Drápy má jak vývrtky, vrtá metro pro krtky, To byl nějaký čmelák. Teda jede mu to nějak shaderem. No každopádně, my jsme v Albánii. Je to tady celkem jako divoké. Jsme v Albánii, pořád v Lezhe, nebo jak se to vyslovuje. A kvůli počasí měníme plán. Vynecháme celý Ohrid, Ohridské jezero, to znamená i Makedonii. A stáčíme to zpátky, budeme se vracet směrem ke Skadarskému jezeru a pojedeme zpět do Černé Hory. Začínám, že to tady srát. Nikdo nedává blinkry, žádná přednost, nic, hrůza. Je v tom úplný chaos, člověk tady vůbec neví, co má čekat. Každý si jezdí jak chce. A kdybyste nevěděli, co znamená to SH v názvu silnice SH20, tak já to taky nevím, mě se neptejte. Umírám žízní. Já taky. Tohle je silnice SH20. Tamhle je nějaká odbočka, se tam buduje. My jsme teďka na vyhlídce a čeká nás obrovská kupa serpentín. Motorky máme docela zaprášené, ale to nevadí. Bude to zážitek k nezaplacení. Nothing can break. You can't break me down. I got gas in the tank. I got money in the bank. I got news for you, baby. You're looking at the man. I got skin in the game. I don't feel no pain. I got news for you, baby. You're looking at the man.
a Lipašový prameny. Je to taková rozvodněná die. Tak, máte možnost si poslechnout muslimské techno. To je dobré zvěrstvo. Myslím, že stačilo. Je to příšerné. Nechápu, jak to můžou poslouchat. No jen se podívejte. Není to krása. Takže vyjíždíme 6. den z kempu. Dneska je docela zima, takže jsem poprvé oblékl mikinu, ještě že jsem si ji bral, no to jsem si myslel, že ji budu mít k ničemu. Máme takový plán, že bychom si zajeli do Srbska, podívat se na meandry řeky Uvac. Akorát musíme se ještě ujistit někde na internetu, na Wi-Fi, aby jsme jeli správným směrem na ty správné meandry, že jich je tam víc, co jsem se díval na mapě. Tak, aby jsme trefili ty správné, které chceme právě. Jsme u řeky Uvac a tady tahle vyhlídka stojí pěkně za prd. Byl jsem tam a teď jsem trošičku na nižším místě a je tady úplně jiný výhled na řeku. Je ráno, nohama stírám rosu na stupačkách. Takže jsme na mostě, nebo já jsem na mostě v kanionu Tara, v tom proslulém kanionu Tara, na tom proslulém mostě a tady ten šílenec tady nějak uvíznul, abych se asi posral, ale on to asi zvládá očividně. No, každopádně výhled je tady opět fantastický, tady už je to takový standard. Tady, jak vidíte ten nápis Camp, tak někde tam jsme kempovali. Ergo, co to zabírá? No, nevadí. A my pojedeme teďka dál, někde tady nahoru, podívat se na Vražě jezero. Ještě zaberu druhou stranu. A přijeli jsme tady z té strany, tamhle z hora. Tam jak jsou ty skály, tak někde odtud jsme přijeli. Ještě zaberu spodek, co je pod mostem, jako voda je krásně čistá, potom žádná. Vidíte to sami. Teda na to, že jsme jeli takovým svižnějším tempem včera, tak mi i přesto klesla spotřeba. Ta motorka mě pořád překvapuje. Čím rychle jedu, čím víc to točím, tím méně to žere.
ty vole, cisternu jsme předjížděli kousek od mostu a teď tady trčíme v Jablojaku přes hodinu. Čekali jsme, než naplní nádrže na benzínce. Příšerné. Nežerte to. Co bude žrát zvěř? To je díra. Konečně se to jíte. No nic, tak snad se dočkáme. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst kaštany, mít se v lavoře od rána po celý den, zpívat si jen, zpívat si pam, pam, padam, pam, padada, pam, pam, padam, pam, padadadam, padadadam. Tak podle navigace tady vůbec není žádná silnice, ale v tom případě nechápu, po čem jedem. Asi vzhledem, že by to byl chodník. Au. Tak tady by mělo být údajně Sušíčko jezero. No, mělo by být asi někde tam vzadu, no. A tak na to kašlem. Takže pokračujeme z trsy směrem k Pivskému jezeru. Tam dáme jenom krátkou pauzu, že tady jsme obědvali v trse. Jenom omrkneme jezero, uděláme povinné fotky, kochačka a tak dál. A pojedeme na hranice s Bosnou. A dál se uvidí. Výborně, bez světel do tunelu. A vracečku v tunelu to je umění udělat. Bude úplná vražedná zbraň. Tady se tady rýsuje hrot. Já myslím, že to bude stát spíš na hranicích těch druhých. Než by měl až takový problém pouštět napryč. Je to možné. Tam je nějaká cedule. Hraniční kontrola. No mi to nechce zaostřit. Posun to. Jo. Tak, 8. den ráno,
Jsme v kempu v Těntišti. Jsou tady pěkné hory teda. Všude kolem. A je to víceméně takové údolí. A dneska budeme pokračovat na Foču. Od Foči pojedeme na písečné pyramidy. Z těch pyramid potom pojedeme na samotné Sarajevo, které si prohlídneme asi v centru. Tady ten psíček, ten mi přeběhl po spacáku a myslel si, Bůh ví, jak z toho budu mít velkou radost. Tak, konečně jsme v Sarajevu. A jsem zvědavý, čím nás překvapí. Festina Lente, most. Vítám vás do dalšího dne. 9. je pondělí 17. července a vyjíždíme z dalšího kempu, předposledního. Včera mi trošku vynechával jeden válec, musel jsem rozebrat částečně motorku, nakonec se to vyřešilo tím, že jsem to prostě složil, chvilku to nejelo a pak to jelo. Hlavně jsme měli asi hodinové zdržení díky té mojí opravě. Myslím si, že tam byl akorát nějaký bordel v benzínu nebo někde. Takže pak se to rozjelo a od té doby to jede celkem normálně. Takže bych vzal blinker. To tady nikdo prostě nedělá, tady nikdo nedává blinkery. Tak, jsme konečně našli tu poštu. Tam se staví nová mešita a minaret, takový betonový jaderný kryt, vypadá to děsně. Přitom stará je tady kousek. Kurva! You gotta love this looking out for you. You can't go back no matter. Tak, konečně jsme tady. Je tady pěkný. Dokonce tady mají padací most, ale jenom takový díl, ono to asi nebude moc vidět, ale to nevadí. No nic, takže já půjdu zpátky k motorce. Sem jsme jeli po jakési šílenosti, vyjeli jsme nahoru a zjistili jsme, že sem vede asfaltka, tak zkusíme jít po ní a uvidíme, kam nás dovede. To je hrozný smrad. Čadí mu to jak prasklé kamna. Tak právě jsme se dostali do Chorvatska. Sice každý jinou cestou, ale to nevadí. A buď to se setkáme někde po cestě, no nebo se sejdeme až za hranicema v Maďarsku. A cílem dne by měl být nějaký kemp na Balatonu. Takže jedem. No matter how dark it gets. Problémy jsou zpět. Tady to tak totálně mlátí. Ve vysokých otáčkách to jede normálně. Včera to haprovalo docela dost. Tak jsem to nějak rozjezdil, tak chtělo by to někde zaklepat do nějakého dřeva, ale není tady dřevo. Takže projeli jsme, nebo já jsem projel na maďarskou stranu a právě jsem překonal hranici 38 000 a zrovna přijíždí i Kamil. Tak se opět potkávám. Tak právě zahajuji soutěž o nejdelší název vesnice nebo čehokoliv jiného. Riny a Besenio. Opět Čáp, Nagy a Tád.
Tam budeme odbočovat. Vysont Latásra. Velice bogata spusta. Ježíš, to nedá ani přečíst. László Major. Německý spalud. Balaton Kerestu. Balaton Sometimes you gotta just let it all unfold. Breathe in. Tak tamhle už trčí Balaton. Nikdy jsem tu nebyl. Tak jsem zvědavý na tu louži. No a zbývá nám jenom 30 km do kempu. Takže v 6 bychom tam mohli být. Dnešnímu dní bych řekl snad jenom to, že to byl takový velmi dlouhý přesun, únavný. No, je tady spousta komárů, to jen tak mezi řečí. No, každopádně tohle je pláž v našem kempu. Údajně. Je tady pouze molo a tahle vrba. Poslední ráno, poslední den. Vyjíždíme z kempu Balaton Turist a čeká nás pouze přejezd domů. Něco přes 170 km. Na hranice? Bych řekl, no. A tady je krásně vidět Balaton. Hned po ráno ve 9:45. Zalaje Gersek, Rábatabás, Moson Magyaróvár. Čista jasná, jsme se vynořili v Bratislavě. Víceméně trip za náma. Příští rok absolutně netuším, kam pojedem. Thank you.